Dneska to bude hodně vánoční video, protože budu psát dopis Ježíškovi a pro vás to má výhodu tu, že prostě víte, budete vědět, co si přeju a doufám, že vás to aj bude bavit. Tak jdeme na to. Co na to budeme potřebovat? Samozřejmě papír a také tušku. Já jsem si vybrala takovou barevnou, že se dá překlikávat ty barvy. Asi to všichni znáte a to na to budeme potřebovat. Nejdřív si navrhneme osnovu, takže by to mělo být asi třeba první jako začátek. Milý Ježíšku, ale aby to nebylo pořád stejné, protože každý asi píše milý Ježíšku, tak my napíšeme nejlepší Ježíšku. Přeji si a ty věci. Tak to by se mohlo, to by ta osnova mohla být taková. A ještě nějaký závěr, tak doufám, že mi to přineseš, byla jsem opravdu hodná, no tak to jsem nebyla. Prostě to nějak vymyslíme. Jak píšu, tak to vám budu natáčet takhle, myslím, že se vám to bude líbit. A teď jenom rozvrhnout, jakou barvu jakože chci. Jestli tuhle, to fakt nevím. Už mám vybráno, vyberu si modrou. Budu se snažit psát hezky, ale to asi nepůjde. Tak to neuděláme takhle, jakože. No já s tím píšu jakože poprvé, protože jsem to jako teď dostala. Tak to není moc rozepsaný, ale je to hezký. Jak se vám to líbí? Jo. Jo, to by šlo. Začátek máme. Teď jdeme na přeju si to. První věc, kterou si přeju, je sklíčko na mobil, protože v rohu mobilu, tak já ho mám rozmlácený a chci prostě, aby vypadal ten mobil hezky. jdu to tam napsat. Tak, to bych udělala třeba fialovou, to sklíčko na mobil. Jestli se to rozepíše, no tak asi ne. Rozepsáno. Mám. No, tak to se moc nepovedlo, ale tak co dělat? Přeji si sklíčko na mobil. Další věc, kterou si přeju, je kancelářská židle, protože já vám ukážu tu židli, co mám kancelářskou, na které teď sedím. Je takováhle. Je to strašná. Měla to opěrátko a ono se urvalo. No tak prostě ho potřebuju. Tak, toto mám. A teď jdeme na to, co si dál přeju. Jako třetí věc si přeju dva kryty na mobil. Jeden smajlíkovej a jeden jednorožcovej. Ty dva kryty napíšeme třeba oranžovou. Zase to nepíše, jo, už. No, tak moc ne. No to je hruza. Jak říkám, ve videu se musí vždycky nějaký fail stát. Jako třeba, když vám pořád nepíše tuška a vy ho musíte rozepsat. Tak mám to. Jako čtvrtou věc si přeju takovou blikací lampu, která je na ovladač. No to vlastně není lampa, to je žárovka. Prostě, že jsou do světla, prostě namontujete a máte k tomu ovladač a přepínáte si barvy, jaký chcete. Červenou, modrou a prostě různý barvy. Jo, a taky to bliká, takže se těším na diskotéky. Na žárovku s ovladačem budu jakože používat fialovou, protože už moc barev tam není, je tam jenom šedá, ale to se mi fakt nechce jako, aby to bylo prostě barevný, chápete? Takže žárovka. Jak
jako pátou věc si přeju knížku. Je to od Kovyho i pohádky a je to novinka nějaká. Vy jste to napsal nově a už se těším, až si ji přečtu. Takže i pohádky. Budu psát zelenou a jdem na to. I teď přemýšlím, jestli to není velký. No tak radši napíšu velkým. Tak, mám to. Teď fakt přemýšlím jako co ještě, protože já už si fakt nepamatuju. Jo, přiznávám se, přeju se toho hodně, ale prostě to tam napíšu. Ale fakt, já fakt prostě nevím. A jako šestou věc si přeju boty od značky Vasky. A to bude všechno. Už opravdu. Teď píšu oranžovou. A budou to ty boty. A teď asi tam napíšu děkuji ti růžovou barvou. Takže asi velkým nebo malým? Malým. Děkuji. A mohli bychom tam udělat nějaký srdíčko, ne? Vybarvím. A teď se podepíšu. Tak takhle vypadá ten dopis. Určitě jsou tam nějaký pravopisné chyby, ale to já teď neřeším, takže se omlouvám. Jinak se omlouvám, jestli bude to video dlouhý. Tak fakt se omlouvám, vím, že je to otravný, když je video dlouhý. Ale prostě, jestli se vám tohle video líbilo, tak lajky dejte, protože abych věděla, jestli se vám to líbilo, protože třeba bych mohla něco změnit. Nebo napište do komentářů, co bych mohla změnit, protože se chci zlepšovat. A mě tohle video bavilo a doufám, že vás taky, jak jsem říkala, možná jsem to říkala, nevím, ale už se do toho fakt zamotávám, takže čau. Jo a jinak čekejte vlogmas nějaký, protože jsou Vánoce! Čau! Proč jsou ty závěry vždycky trapný? Jo, a málem bych zapomněla dát Ježíškovi za okno dopis. A... Oh, upsí, mě to tam spadlo.